Čau, sledujete třídílný Army speciál u Kaškáru, který jsme si pro vás připravili společně s armádou České republiky. No a v prvním díle se můžete těšit na 4,5 tisíce koňovou bestii. Tak si to užijte. A naším dnešním pilotem je major Honza Vanický, já tě zdravím. Dobrý, zvlášť to v pohodě. Takhle se asi nezdravíte v armádě. Ne. Řekl by si nám něco o tom stroji, ve kterém dneska poletíme? Je to bitevní vrtulník Mi-24, objektivně nejkrásnější aero, jaký byl kdy vyrobeno. Můžete přerušit, koukáš na červeného trpaslíka? Občas jsem se díval, no. Vypadá jako kosmik, takový jo. To zelený, s čím oni vždycky vylítávají z toho červeného trpaslíka. Vesmírná příšera, jo, asi, no. No, je takový hezký jako brouk, takový. No, Rusové mu říkají kvůli tomuhle hrbáč. Hrbáč? Hrbáč. A jaký má kódový označení? Nebo... No, v NATO je Hind. Aha, a v češtině to je něco? My mu říkáme tak po různu. Jak třeba? No, od krokodýla po heblo, hrbata, mašina a podobně. Dobře, tak já jsem tě přerušil, tak jenom mi řekni teda, odkud je ten vrtulník, z jakého roku? Tenhle ten je z roku 2003. Vlastně dostali jsme 17 vrtulníků jako splátku ruského dluhu, který doplnili už tehda náma provozovanými 24. Ale původně je to vrtulník z 70. let, ne? Původ to bude mít 50 let od vzletu prototypu na srpnu, myslím, letošního roku. To byly ty úplně první verze, prototypy. Ta verze, kterou máme my, je 24V a ta je z konce 70. let. A v čem se to všechno liší? Ono je Ačko, že jo? Bčko, Dčko? Bo... V podstatě se liší výzbrojí, možnost má výzbroje a i od těch prvních, od toho Ačka a Bčka, uspořádáním kabiny. Mm-hmm. Dřív měli kabinu, kde byli všichni pokupě, neměli tady ty oddělené prostory a od verze D měli vlastně už tady ty oddělené. Jaká je výzbroj toho vrtulníku? Nebo možná výzbroj? No, je celkem široká. V podstatě integrální výzbroj je rotační kulomet 12-7, který tady momentálně na tomhle tom je. A ten je tady? Ten je zasunutý tady a teď z nějaký provozní důvodu tam není. Všechno ostatní výzbroj nosíme na těch křídlech, které jsou nejenom jako nosiče zbraní, ale poskytují i stabilitu vrtulníku a dávají mu ještě dotačný vztlak. No a můžeme nosit od neřízených raket přes ráži 57 mm až po ráži 80 mm. V Rusku zkoušeli dokonce i 250 mm rakety. No, měli jsme protitankové řízené střely s dosahem až 6 km. Můžeme házet bomby až do ráže 500 kg. Můžeme nosit kanonové kontejnery, kulometné kontejnery, granátometné kontejnery. Ta výzbroj je celkem široká. Už byl ten vrtulník v akci? Opravdu ostrý? Ten vrtulník ve světě je neustále v akci. Musím zrovna tenhle třeba. Naše ne. Tady to je teda sedadlo kapitána a pilota. Tady sedí kapitán vrtulníku, piloti jsou dva, takže kapitán vrtulníku sedí tady. V té první bublině sedí druhý pilot operátor. A jak sedíš ty, tak tam sedí palubní technik. Tady sedí palubní technik, který 100% nemůže mít víc jak 180 cm, si myslím. A mají. Jo? Ano. Ty jo, a to i s helmou. Se ptáme, vejde, jak se tam vejdou a oni odpovídají, že rádi. Pro mě, když lítám v nízkých výškách, až kolem těch 15 metrů, tak palubáky jsou extra oči pro mě, který jednak kontrolují překážky, může mi kontrolovat i vzdušnou situaci, jestli po mně někdo nejde, protože dozadu nevidím, tak to obsluhuje palubní technik. A jsou to extra oči, které mi hlídají motorový přístroj, když já nemůžu, když letím moc nízko. Že nemůžu moc věnovat pozornost kabině, musím koukat ven. A k čemu je teda přesně určené? Je to útočný vrtulník? Nebo? Je to bitevní vrtulník a je určený primárně pro podporu pozemních vojsk, přímo leteckou podporu. Ale že by převážel lidi, na to už jsou asi jiný, ne? On má to specifiko, že tu možnost má převážení výsadku i nákladu. Je to vlastně unikátní schopnost kombinace bitevního vrtulníku s velkou palebnou sílou a ještě s nějakými schopnostmi připravovat náklady a nebo osoby. Jak je to s motorama? Jaký mají objem, jaký mají výkon? Já jsem ten výkon totiž četl. S objemem to bude horší, jsou to turbohřídelové motory. Máme dva a každý má 1640 kW. 2225 koní, každý z nich.
Každý z nich? Každý z nich. Dobře. Takže to je 4500 koní teda, jo? Wow. Do jaký vešky se vůbec může dostat? Protože říkali jsme, že lítá kolik? 330? Vrtuň, no, 330 i víc, ale dostup je buď to statický nebo dynamický u vrtulníku. Ten statický je zhruba 2,5 km a ten dynamický je 4,5 km. Co to znamená? To znamená, že může ten vrtulník zaviset bez vlivu země, bez pomoci země, až ve zhruba 2,5 km. A ten dynamický, že může letět do předním letu až do těch 4,5 km. Zásadní otázka. Umíš rusky? Da. Jo? Protože já koukám, že těch budíků a všemožných tlačítek, přepínačů a tak dále, tady je strašná spousta. Jak dlouho vůbec trvá předletová příprava? Předletová příprava v podstatě trvá od rána nebo od zahájení letové směny. Zhruba 2 hodiny před letem technici začínají připravovat letadlo a pak přijdeme my, kteří se zase připravujeme na zemi ke svým úkolům. Ten příprava před každým letem trvá asi 2 hodiny. A když by nás, já nevím, někdo napadnul a najednou byste museli hrozně rychle odstartovat, tak za jak dlouho se dá odstartovat? Přímo to spustit, za 7 minut jsme nahoře. Jo, když se podívá na ty budíky, co všechno ty nejvíc kontroluješ? Asi samozřejmě vejšku, že jo? Rychlost. Většinu času vlastně tady letový přístroje, které jsou tady v tom centru bílé oblasti. Tady mám motorové přístroje. Tady mám, což je hodně důležitý, hydrauliku, palivové systémy a autopilota, všechny tyhle ty záležitosti, rádia mám tady, ale to gro je tady. Pokud jsme na střelbách a cílíme ostře, tak mě ještě zajímá hlavně tenhle ten pult zbrojní a tady průledový zaměřovač. Ještě jsem se chtěl zeptat na jeho opancéřování. Kolik to vydrží? Protože mně nepřijde zase, že by to bylo extra jako tlustý. Navzdory tomu, co se dá o něm přečíst, že má slabou balistickou ochranu, tak naopak má velice, velice silnou balistickou ochranu a docela účinnou. V podstatě začíná to 45 mm vrstevného pancéřového skla tady vepředu. Má to pilot operátor jak kapitán. Pancíř je kolem prostoru osádky, kabina kapitána je pancéřovaná. Motory jsou zvenčí pancéřovaný, do dveří výsadku se dá dát ještě pancéřovaný plát a paradoxně pancéřování jsou i přídavné nádrže, které jsou kolem toho celkem 5. Dvě jsou pod kabinou, jedna za kabinou a dvě nad kabinou. A co ten pancíř teda vydrží? I to sklo třeba nebo tak? To nemáme nikde specifikovaný, kolik to vydrží, ale co jsem se bavil s afgánskýma pilotama, tak vydrží hodně. Kolik se sem vejde lidí? Je to plánovaný na 8 lidí. Tohle je v podstatě lítající BVP. Něco, co má uveze výsadek, 8, jedno družstvo, osádka jsou 3. Jsme schopni ten výsadek velice účinně podporovat na zemi a i ten výsadek může střílet vlastní zbraní z okem. Takže to je BVP jak vyšita. Teďka za sebe udělám debila, ale co to je? Tak není to ani na tankování na letu, ani na napichování parašutistů. Je to zařízení, které dává úhel náběhu a úhel vybočení pro navigační počítač a pro zbraňový počítač. Taková zásadní otázka, jo? Jak se řídí vrtulník? No, pilotuje teda spíš. Jednoduchá otázka. Hodně složitá odpověď. Složitá odpověď. K řízení každého vrtulníku, nebo drtivé většiny z nich, slouží 3 prvky v podstatě, když to zjednoduším. Páka cyklického ovládání, páka kolektivního ovládání a pedály. Páku cyklického ovládání, moje křídla v podstatě je rotor, ta velká vrtule nad náma. A páku cyklického ovládání, já měním úhel nastavení, to znamená vztlak každého toho listu v průběhu otočky. Takže někde mám větší vztlak, někde menší, tím pádem řídím pohyby doprava, doleva, dopředu, dozadu. Kolektiv, ten kolektivně ovládá všechny listy. To je ta ruční brzda, jo? To je tady ta ruční brzda, co je vlevo. Tak ta ovládá úhel nastavení všech listů najednou, kolektivně. Tudíž mi zjednodušeně ovládá ten pohyb nahoru, dolů. A pedály, nožní řízení, mi ovládá vyrovnávací rotor, tu malou vrtulku vzadu. Tam zase zvětšuju úhel nastavení, tím zvyšuju i vztlak a řeší mi zatáčení. Kombinací všech těchto prvků vlastně dociluju toho, co s tím vrtulníkem chci udělat. Jinak tenhle vrtulník stabilizaci má stabilizační autopilot,
Má zároveň i autopilot, který umožňuje automaticky vyset nad daným bodem v dané výšce a má autopilot, který udržuje traťový úhel, rychlost a výšku. A teď jsem vlastně přeslech, ty střílíš nebo před tebou střílí? Z drtivé většiny zbraní střílí kapitán, tady odsaď. Zepředu specialita toho druhého pilota je, že on může ovládat natáčení pohyblivého kulometu vepředu. Já ho můžu střílit jenom z fixní polohy, takže mířit celým trupem, on může mířit přímo tím kulometem. Specificky on navádí protitankový řízený střely a může házet letecké bomby na automat. Takže jsme nasedli, začínáme být oba s Márou pěkně nervózní, dostali jsme nějaký lehčí školení, tady mám sluchátka a tlačítko, když budu chtít něco říct, tak zmáčknu tlačítko, probíhá zrovna předletová kontrola, byli jsme taky upozorněni, že kdyby se nám chtělo zvracet, tak máme zvracet do pitlíku, který jsme si samozřejmě nevzali, což je super, a já teda, abych řekl pravdu, tak úplně nepotřebuji lítání a vlastně nevím, co tohle bylo za blbej nápad. Začíná to tady dělat pěkný bordel, naštěstí máme ty sluchátka, takže to není tak hrozný, ale navzájem se třeba vůbec neslyšíme, takže doufám, že slyšíte vy mě. Každopádně začínáme být pěkně nervózní, zajímalo by mě, jak nervózní musí být ty vojáci, který tady třeba letějí na tu akci. A já se sem jako ještě vejdu, a třeba Mára se svýma 2 metrama, máme takový Márův test, nevejde se, musí být opravdu hodně skrčený, aby se tady vešel. Když rozjel ten rotor, tak to začalo tak mávat, že jsem se po***l. Když tak jsme vymysleli, že budeme blejt do obalu na sluchátka. Bude to hustý, těším se moc. Jak tak počítáme nás tady víc, asi je to padák pro víc lidí. Předletová kontrola je docela dlouhá, teda musím říct. A začínáme čím dál tím nervoznější. Kolikrát jsem řekl slovo nervózní? Ale teplota je v pořádku, tlak je v pořádku. Zatím jsem slyšel, že je všechno v pořádku, takže se budou v pořádku i naše vnitřnosti. Já doufám, že se poblíješ, Máro. Je vtipný, že když si sundáte sluchátka fakt dobře těsněji, tak tady je obrovský bordel. A třeba teďka, když jsem řekl Márovi, že doufám, že se poblije, tak mi řekl... Já jsem to pochopil, co tím chtěl říct. Mám je rád. Jdeme nahoru. Dobrý den, dámy a pánové, vítáme vás na dnešním letu aerolinek České armády. Náš stroj se jmenuje MIL MI-25V. Právě všechno v pořádku, začíná se to takhle jenom vpředu. Tak chtěl jsem dělat machra, ale... Mě trochu vyděsilo. Právě jsem viděl tady z toho okýnka normálně na zem. Myslím si, že to byl docela slušný náklon. Začínám se držet a klepat. A jdem zase nahoru. OK. Očekávám lopping. Shit, když jdeme hrozně dolů jsme šli, viděl jsi to? My jsme kousek nad zemí, koukej se, ty vole. Já jsem viděl jenom trávu. Jako ty zvedačky jsou tvrdý. Říkal jsem, že bych si chtěl projet v Gripenu, ne? Děkuju, už nechci. Je tvrdý! Musím si vyrovnat tlak, trochu něco tady píská. Doufám, že je to v pohodě. Tohle je prostě strašný. Já se nemůžu koukat z toho okýnka vůbec. Slušně se to klepe, když to jde nahoru.
se, to je prostě hustý. Nejdřív přijdou géčka, když to letí nahoru. Pak se to začne hrozně klepat, když se to... To je blbě, veď, tě natáčem. Já to budu říkat do toho GoPro. Nejdřív přijdou géčka, když letí nahoru. Pak se to začne klepat v té zatáčce a pak přijde naprostej klid a jenom se to hezky otočí a pak zase géčka dolů. Ale je to super zábavný. Jsem aspoň. Je ti blbě nebo ne? Jo? Tak už netoč, vole, koukej, já tady mám GoPro. Myslím, že přistáváme právě včas. Jinak bych byl celý poblitej. Jsme se právě proletěli. Co jsme dělali za manévry? Dělali jsme manévry, které se dají použít jak při útoku na pozemní cíle, tak i při manévrovém vzdušném boji proti jiným vrtulníkům nebo pomalu letícím letounům. V podstatě to byly samé souvraty, bojovky. A souvratná zatáčka je teda, že vyletíš nahoru, zastavíš se? No. Natáhnu to do určitýho sklonu. Jaký byl ten sklon třeba? 30 stupňů, víc nesmíme, máme teďka omezení taková. Takže 30 stupňů, počkám na určitou rychlost a pak buď to pravý nebo levý souvrat. Pedálem dávám to zatáčení a zároveň kolektivem si reguluji rychlost toho otáčení. Spotřeba paliva, ta maximální je 900 litrů za hodinu. Dolet máme s integrálníma nádržema, tak jak jsou s těma 5, 450 km. Pod křídla si ale můžeme dát ještě 4 přídavné nádrže a ty nám dávají 1000 km. Takže máme s těma přídavnýma nádržema 4 hodiny ve vzduchu a 1000 km odletíme. Super. Já ti strašně moc děkuju. Bylo to naprosto skvělý. Děkuji armádě České republiky, že jsme se mohli podívat. Jsem myslel, že poceníš můj kamufláž. Je úžasná. Jo. Vůbec jsem tě neviděl v tom méru. Já jsem si to myslel. Děkuju moc, díky. Rádo se stalo.